Dobrý den. Chtěl bych vám představit topení do kazatelny, v tuto chvíli určené hlavně pro myslivce, respektive vyvíjel jsem to z tohohle důvodu, abych si s tím zatopil sám sobě v kazatelně. V první řadě chci říct, že jsem to vyvíjel proto, aby to nespalovalo kyslík v kazatelně a ani ty spaliny, aby to nepouštělo do kazatelny. Tak proto tohle topení vzniklo. Určitě není nejlepší na světě, ale myslím si, že stojí za to se na něho aspoň mrknout. Takže začneme krátkým představením. Celé je to nerezové, tudíž absolutně bezúdržbové. Funguje tak, že do tohohle otvoru vložíme palivo. Palivo se prodává pod názvem palivo pro šafing s knotem. Důležitá je ta gramáž. Tady je 250 gramů. 250 gramové palivo hoří minimálně 8 hodin. Mám takovou frignu, že když zatlačím tady sirkou ten knot trošku dovnitř, tak prodloužím dobu hoření. Čím menší gramáž, tím kratší dobu to hoří. Nejčastěji je používaná 200, 200 gramáž, ta hoří minimálně 6 hodin. Strčím dovnitř. Jednoduchý. Ukážu na kameru. Zapálím. Musím počkat cca 5 minut. Stačí položit tady ruku nahoru a když už je to zahřátý, zavírám dvířka. Je to z toho důvodu, že tady nehoří nic pod tlakem, takže potřebujeme, aby ty kamna si chytly tah. Proč si mají chytit ten tah? Vysvětlím následujícím způsobem. Ukážu ze zadu. Tady nahoře je výfuk, tady je sáni. Je to jednoduchá fyzika. Ve chvíli, kdy se tady rozhoří ten oheň, stoupá teplota, vytvoří podtlak, tlačí se ven, tím pádem si začne přisávat studený vzduch nebo čerstvý vzduch semka dovnitř. Aby se řádně odevzdalo teplo, tak celým tím topením jde 5 tady těchto jeklů nerezových, které se nahřívají a vlastně odevzdají co největší část toho tepla ven. Pokud už nechci dále topit, otevřu dvířka, pouknu, vytáhnu, doporučuji vrátit tam krytku. Hlavně v letních měsících má tendenci to palivo vysychat. Potom se špatně zapaluje, ten knot se úplně vyschne a pak se hůř zapaluje. K těm kamínkům potom dodávám i letáček, kde je přímo napsaný, jak se to palivo jmenuje, takže pokud jste si nezapamatovali palivo pro šafing s knotem, tak to bude ještě napsaný. Tak, co bych k tomu mohl říct ještě dál? Velice často mám spoustu otázek, třeba jestli v tom nehoří něco jiného. Je to pravda, jsme v Česku je plno vynálezců a vylepšovatelů a tak dále, takže v podstatě zkoušeli jsme v tom zapalovat svíčku, svíčka v tom opravdu zhoří, je potřeba, ale pokud už teda chcete topit tou svíčkou, tak aby byla dostatečně vysoká a aby ten plamínek byl až nad tím sáním. Jo, ve chvíli, kdy tam dáte strašně nízkou svíčku, může hrozit to, že ta kamna se začnou dusit, že tam nebude běhat ten oběh. Co je na svíčce ale nejhorší je, že svíčka hrozně čoudí, takže celý ten vnitřek bude po 2-3 svíčkách úplně černý a ty kamna budou smrdět. Budou smrdět i celým směrem ven. Takže svíčku zavrhuji. Pak jsem měl dotaz, že by tam šel dát třeba plynový hořák, tak jsme to vyzkoušeli, udělali jsme tady dírku, dali jsme tam takovou tu trysku z toho opalovaču na nejmenší plamínek. Bohužel, jak tam hoří ten plyn pod tlakem, tak se ten komínek už tomu nestačí úplně a ty kamínka měly tendenci občas zasmradit dovnitř. Takže plyn v tom prosím nezapalujte. Určitě dostanu spoustu podnětů a budu za ně rád, jak to ještě vylepšit a tak dále. Ty kamínka neustále vyvíjím a budu se přizpůsobovat těm reálným možnostem.
Reálná možnost je třeba, nedávno jsem měl požadavek od kolegů myslivců, kteří mají ty kazatelny zatepleny víc, než bývá obvykle, že chcou prodloužit ten komínek. Takže v době, kdy natáčím to video, teď testuju komínek o 10 cm delší. Musím vyzkoušet, jestli to sání a výfuk bude fungovat žádným způsobem. Tak, jak kamínka namontovat? To úplně jednoduché, dokazatelný. Potřebuji vyvrtat 60 díru. Do té díry zasunu vlastně komínek a těmahle šroubkama, musím se podívat řádně, těmahle šroubkama tady za tyhle konzoly přišroubuju ke stěně kazatelny. Zase se množily dotazy, jestli je to přenosný a tak dále. V principu to přenosný je, pokud to musíte odnášet, tak asi bude stačit vyvrtat jenom tu díru. Ono to totiž za ten komínek to drží prásně. Jo, když to strčím do ty díry, tak to tam drží. Když to hoří, tak ten spodek není vůbec horký, takže dovedu si představit, že byste ten otvor vyvrtali nad zemí do téhle výšky, aby to zůstalo stát na zemi a zasunuli jste to do toho komínku. Potom zase vytáhnete, hotovo, zůstane vám v kazatelně 1,60 díra. Tak, tohle máme. Další kolega měl úžasný nápad, podle mého názoru jeden z těch velice podnětných, že má koberec, ten koberec trošku pohlcuje teplo, takže tady na tu zadní stěnu se dala, prodává se to jako folie za radiátory, je to takovej tenký polystyren s alobalem, laicky řečeno, prodává se to v roli za pár peněz, takže si to tam dal a říkal, že cítí, jak teplo, který ty kamna dokážou vyprodukovat tady na té zadní stěně, se odráží pěkně do toho prostoru. Během toho testování, což už trvá asi rok, zjistil třeba další nápad, že tady může stát plecháček s nějakým kafem nebo čajem nebo tak něco. Samozřejmě jsem to hned vyzkoušel a podařilo se mně tu vodu ohřát na 76 stupňů. Možná, kdybych to tam nechal nějakých pár hodin, tak by to bylo víc, už se mě nechtělo čekat. Každopádně, ve chvíli, kdy se ta kamna rozhoří, zhruba za hodinu tady nahoře už neudržíte ruku. Uděláte si regulérní puchýř. Palivo, který obsahuje tady ta konzerva, hoří teplotou 185 stupňů. Nejvíc jsem na těch kamnech tady vevnitř jsem naměřil teplotu 177 stupňů. Rozhodně ta kamna nedosahují teploty hoření, takže kolegové to mají přišroubovaný na kobercu, na kožence. Já mám překlíšku v kazatelně čistou, než jsem tam dal tu folii. Teda. Rozhodně se nemusíte bát, že to něco zapálí, že by to bylo tak žhavý. V žádném případě. Takže není to žhavý, nemůže od toho nic chytit, ale dokážete se o to popálit. Takže opravdu umístit to pokud možno dolů, ať funguje fyzika, teplo stoupá nahoru, a umístit to tak, že pokud budu potom lovit cíle, tak ať se o to neopřu loktem nebo kolenem nebo něčím, protože opravdu hlavně tady ta horní část, když to ukážu, tak někde odsud, celá ta horní část je opravdu velice horká. Na rozdíl od komínku, to nám vyšlo pěkně, jsem zkoušel vlastně ty různé délky, tak ten komínek je poměrně chladný, bych řekl, proti zbytku kamen. Takže i když je vevnitř polystyren nebo vata, jako izolace, tak se tam nic neděje, nic to netaví, nic se neroztýká. Je to vyzkoušený. Taková perlička ze života trošku, jednu noc mě to zhaslo, hrozný rachot a zhaslo, já samozřejmě jsem si myslel, že větrem. I když kvůli tomu větru tady pak mám jednu věc, kterou ještě zmíním, ale stalo se to, že prostě tím výfukovým otvorem dovnitř vylítla si korka a zadusila mě ten oheň. Spadla tam, zadusila. Nic se jí nestalo, pustil jsem ven. Tím bych chtěl jenom demonstrovat, že vlastně i když to hoří, tak to vůbec nesmrdí. Můžete tam strčit nos a cítíte samozřejmě, že něco hoří, něco na bázi alkoholu, lihu,
ale žádný smrad, žádný dým, žádný kouř, žádná vysoká teplota, protože jinak by tam ta síkorka nevlítla. Každopádně, když fouká velký větr, s tím jsem bojoval taky nějaký měsíc, tak pokud fouklo do toho komínku výrazně, tak v tom prudce vzrostl tlak a uhasil mi ten plamínek. Proto tady v těch dvířkách, ještě jednou to ukážu, v těch dvířkách vidíte, je tady štěrbina. Tak. Ta štěrbina právě slouží k tomu, že když tam foukne ten vítr, tak aby ten tlak měl kam utíct. V tu chvíli se nemusíte bát, že by tou štěrbinou něco kouřilo nebo to žralo kyslík, protože je to všechno nad tím plamenem, tak vás ta štěrbina nijak nemůže ohrozit. Kdyby se mnou někdo chtěl hádat, že může nebo nějak, tak vycházejte prosím z předpokladu, že žádná kazatelna není pasivní dům, hermeticky uzavřený, takže ta štěrbina rozhodně nikoho neohrozí, kdyby náhodou tam mělo si to něco vzít z té kazatelny. Doufám, že do doby, než natočím další video, nebo než mi zavoláte, tak už budu 100% si jistý, jak funguje prodloužený komínek. Takže i pro ty, co mají opravdu ty dobře zateplený tlustý kazatelny, budu mít reálnou nabídku. Tak, už mě nenapadá, co bych k tomu dál řekl. Jmenuji se Jiří Radocha. Pokud chcete, volejte mi na telefon 603 277 934. Většinou se domluvíme, že vám na WhatsApp pošlu ještě nějaké materiály k tomu. A ještě poprosím kolegu, který mě umožnil to tady natáčet, ať to dá někde tady dolů do videa, to moje telefonní číslo. Tohle mám. Už mě opravdu nic nenapadá. Takže děkuji vám za trpělivost se mnou, natáčel jsem něco poprvé v životě. Pokud budete mít zájem, budu rád, když vás uslyším. No a přeju zdar. Nashledanou.